Vyšebrodské kulturní léto nabírá na obrátkách. Začátek července patřil v klášterní zahradě skupině Dis, se kterou hraje na baskytaru Vojta Kotek. Na koncert mířili místní i prázdninoví návštěvníci Lipenska. Jeli jsme teda dlouhou cestu až z Banské Bystrice a Vojta Kotek nás zaujal, teda, že máme hned první den prázdnin možnost teda navštívit koncert a trošku se odreagovat. Plánujeme nějaký splav Vltavy, potom nějaké zámky určitě a co ještě plánujeme? No, koncert například. Těšíme se na Vojtu Koteka, ale nevím, či jsem to dobře vyskloňovala, lebo jako poznáme ho i my na Slovensku. Jeho filmy. Letní povídání s hercem, režisérem a baskytaristou se tak točilo kolem muziky, hraní a režírování. Ani skupina Dis v době pandemie nekoncertovala a po nucené pauze to tady bylo jejich druhé vystoupení. My jsme měli mít třeba 60 koncertů nebo 55, dejme tomu, a zbylo jich nám 5, no. No tak to je spoustu času na další práci, chystáte třeba nějakou další desku, už kompletní, velkou, novou, děje se něco v kapele? Nějakým způsobem, tak jako ono, ta pauza nás trošičku teďka taky jako paralyzovala, ono to ale vzniklo ještě taky, tak jako vyšlo víceméně docela dobře, protože my jsme na jaře neměli hrát, protože se našemu kytaristovi narodilo dítě. To je první dítě v kapele, takže se děsíme toho, co se stane a jak moc to s náma otřese a do toho přišla ještě ta korona. Takže my jsme na letošek máme naplánovaný nějaký soustředění a chceme dělat něco nového, protože už ty naše písničky hrajeme taky 3 roky, už s nima jezdíme a už nám to taky trošku začíná jíst krkem. Tak doufám, že se nám podaří, že se něco urodí zase novýho. A kde a kdy herce uvidí diváci v kinech a v televizi? Já jsem točil ještě do toho jeden film vlastně teďka jako na jaře, který se přerušil v půlce a už jsme ho dotočili, film s Olmem Omerzujem jeho, takže to nějak všechno bude a Einstein bude samozřejmě v televizi a uvidíme, já doufám, že se bude točit druhá série, protože mě to hrozně bavilo a uvidíme, jak to bude i s pokračováním té Marie Terezie, samozřejmě teď se to nějak stoplo, ale uvidíme, třeba se to podaří, takže samozřejmě o to, na co se teda těšíte, nepřijdete. Do Vyššího Brodu můžete v létě zamířit i na další koncerty. Bude koncert Ivo Jahelky a Miroslava Palečka, který proběhne zase tady v klášterní zahradě 16. července. A následujícím koncertem bude Ester Kočičková s kapelou a tento koncert bude 30. července zase v klášterní zahradě. Město Vyšší Brod hledá optimální podobu vztahu mezi Čechy a Vietnamci. Asijská komunita tady za loňský rok narostla až na 18% zdejších obyvatel. I díky dotaci ministerstva vnitra tady letos vznikla komise pro integraci cizinců. Ta zmapovala terén, vyhodnotila situaci a navrhla řešení, která se týkají především komunikace. Jedním z prvních bude brožura o českém jazyce, kultuře a zdravotnictví. Ta se bude nazývat Češi a Vietnamci ve Vyšším Brodě práva a povinnosti. Chceme upozornit na to, jaký mají práva Vietnamci, ale i na to, jaký mají povinnosti. Bude tam, ta brožura bude mít několik témat od vzdělávání, zdravotnictví, chceme informovat o očkování, že je povinné v České republice, což se někdy jako ani neví. Dále jsme během koronaviru vytvořili facebookové stránky, kde se snažíme informovat vietnamskou komunitu a dalším, to je ta informační kampaň, která je v tom projektu zapsaná a druhá část toho projektu je spíše vzdělávací. Plánujeme vzdělávat pedagogický sbor na místní základní škole o kulturních a jazykových odlišnostech mezi českými a vietnamskými dětmi. Potřebujeme trošku bližší informace o té komunitě, o tom, jak to funguje v rodinách, kdo je větší autoritou třeba, na koho se obracet, když je nějaký problém a i potřebujeme znát, jak je to s vzdělávacím systémem ve Vietnamu. Protože když ty děti přijdou v polovině školní docházky z tamních škol, tak my nevíme, na co navazujeme. Dokážeme to odhadnout v matematice, tam se to pozná, ale na co navazujeme třeba v přírodních vědách nebo podobně, to nevíme, protože přes tu jazykovou bariéru nejsme schopni to zjistit. Aktivity komise mají preventivní charakter. Pokud jde ve městě o nějaké problémy s cizinci, pak jsou to stížnosti narušení nočního klidu, špatné třídění odpadku nebo parkování. Nejvíce nedorozumění ovšem pramení z neznalosti češtiny. To dobře znají ve zdejší základní a mateřské škole.
Díky pomoci nové komise tady letos dobře zvládli zápisy vietnamských dětí do školy. Komise hned ze začátku se ozvala, že by nám dělali překlady všech důležitých dokumentů, ale i všech informací, které zrovna potřebujeme těm dětem poskytnout. A dokumenty překládají dvojjazyčně nebo vyrábí dvojjazyčně, což zase pro nás je lepší práce, ne že musím mít dva papíry, jeden ve vietnamštině a druhý v češtině, je to najednou. Oni sami taky vědí, co tam vlastně mají, protože některé děti, ty starší, umí možná líp česky než vietnamsky, takže jsou zase schopní to tím rodičům přeložit. No a hlavně všechny informace k zápisům do školy, k zápisu do školky, protože všechno probíhalo na dálku, tak se k ním dostalo a asi se to dostalo dobře, protože všichni, kdo zapisovali děti, ať už do školy nebo do školky, měli všechny dokumenty, všechno vyplněné, to, co jsme potřebovali, a takže potom přijímací řízení bylo pro mě jednodušší. Spojnicí mezi oběma komunitami je mladá tlumočnice a překladatelka, která má letité zkušenosti ze zdejší komunity. Jsem pomáhala vlastně hlavně svý rodině překládat, zajišťovat třeba u školy nebo u lékaře. Jsem tu od 10 let, takže vlastně mezi tu dobu, co jsem se naučila česky, takže pak už jsem pomáhala rodině a blízkým i rodičům, kamarádům a tak. Vietnamci ve Vyšším Brodě vlastně nemají motivaci se učit češtině. Jejich podnikání je založené na německy mluvící klientele. Takže většina z nich neumí moc dobře česky, takže oni jsou moc rádi, že jim takhle pomáhají z úřadech a zajišťují ty překlady ohledně školy a tak. Po brožuře a Facebooku vznikne také webový portál, kde budou ve vietnamštině všechny podstatné informace k usnadnění vzájemné komunikace a soužití s Čechy. Kulturní léto ve Vyšším Brodě je rozmarné, a tak se koncert písničkářů Ivo Jahelky a Miroslava Palečka konal v kině, kam se vzhledem k intenzivnímu dešti přesunul z klášterní zahrady. Zpívající právník vystupoval většinou samostatně, za to druhý z interpretů byl známý spíše ve dvojici. Ale už před několika lety oba pánové usoudili, že jim to svědčí dohromady a počet jejich společných vystoupení je tak dnes úctyhodný. Dnes je to, prosím vás, dvojkoncert číslo 188. Náš společný 188, to už je docela pěkné číslo. Přitom to vzniklo jako tak čekou čirou náhodou vlastně, že jsme se takhle sešli, že místo na tenise, kde jsme si pinkali i předtím, tak jsme si sedli spolu na pódium a od té doby 188krát dneska teda. Funguje to velice dobře, nám se to oběma líbí a líbí se to i jako zatím naštěstí tomu publiku. Děkujeme pěkně. Máme rádi Antuku i Wimbledonský trávník, bez ní branži nikdo z nás není. Ani v nouzovém stavu na své oblíbence publikum nezapomnělo. A teď si do sálu přišlo pobrukovat hity o prodavači limonád nebo si znovu připomenout legendární historky ze soudních síní. Jmenovaný vybil z hospody a křičel, a mám ji, už ji mám. Když jsem se slušně zeptal, cože to vlastně má, dal mi obrovskou facku ze slovy a máš ji taky. Tak začínáme teprve, ale musím zaklepat, chodí jich docela dost a reakce jsou radostné, protože všichni jsme to trochu nadržený. No. Jak jste prožili to období té izolace a vytvořili jste třeba něco nového? Já upřímně říkám, že jsem nevytvořil nic, nedělal jsem nic, na kytaru jsem nešak, takže 3 měsíce jsem nehrál, takže mám ještě teďka puchyře, prostě jak mozoli, jak to zase jsem vzal do ruky. No, vy jste říkal, že se nebudete k uplynulému období vůbec vyjadřovat. Pojďme říct, co hrajete a co chystáte třeba. Ne, já budu reagovat na to, protože jsem nevěděl, že Ivo byl tak línej. Já na rozdíl od něho jsem pracoval, udělal jsem asi 8 nebo 9 nových písniček, ale zásadně ne o nouzovém stavu, protože jsem si říkal, lidi chtějí spíš slyšet něco normálního. A pak jsem měl čas se připravovat na zdolání Velehory, protože jsem současně ve studiu teďkon v současné době a mohl zase připravit na CD 17 zhudebněných básní Jaroslava Seiferta. Tak. Tak to je velká Velehora. Kdy vyjde? Má vyjít koncem října. Ivo Jahelka se prý bude i nadále inspirovat při své profesi, ale píseň o koronaviru asi neuslyšíme.
Samozřejmě se budu snažit, když mě něco napadne, tak když mě můza políbí, tak samozřejmě rád něco zase ještě zpracuju, ale uvidíme, no, jako uvidíme. A myslíte, že z vašeho právního hlediska ten stav, který byl, vyvolá nějaké pře, které by třeba stály o zpracování? Právní stav vyvolá mnoho pří, ale za zpracování to stát nebude. Já na chvilku teď půjdu k čertu a váš je Mirek Paneček. Ve Vyšším Brodě se snaží motivovat malé návštěvníky, aby poznali okolí města a zajímavě tady prožili několik dnů. Vznikla tak hra, která dobrodruhy přivede k pokladu. Máme tady pár otázek, které musí děti zodpovědět a v tajence potom najdou, kde se truhla s pokladem ukrývá. A tam si můžou vybrat podle své libosti nějakou drobnost či nějaký pamlsek. V informačním centru děti dostanou hrací plán a podle něj se vydají třeba ke klášteru, k hranicím s jižními sousedy a po zdejších turistických stezkách. A jsou to zajímavá místa, turisticky zajímavá místa, která nejsou až tak třeba hojně navštěvovaná. A pokaždý v té procházce najdou tu odpověď na tu otázku. O zábavu bude mít postaráno celá rodina. A já si myslím, že tak ty dva dny krásného volného času užijí a je to nejenom o poznávání, ale také bychom rádi, aby se o Vyšobrodsku něco dozvěděli. S hracím plánem v rukou jsme na začátku putování zastihli několika generační rodinnou skupinu z Tábora. Chtěli bychom teďka projít křížovou stezku a až k tomu kostelu Maria Amstein. A vidím, že máte v ruce vlastně ten plánek a otázky ke hře. Kde jste se o tom dozvěděli? Je to iniciativa spíš vaše nebo spíš dětí? Spíš dětí, hlavně syna a tady v informačním centru. Vyšší Brod není pro tyhle prázdninové návštěvníky úplně neznámý. Jezdíme na vodu, sjíždíme Vltavu. No a takže tentokrát je to trošku jiný program, takový suchozemský? Teď je to turistický program. Hlavním hledačem pokladu se stal hned od začátku ten nejmladší z rodiny a uvažoval o tom, co by mohlo v truhle s pokladem být a co by mu udělalo radost. Asi ty sladkosti nebo ta mapa. No a zatím, jak se ti líbí na prázdninách? Co všechno si už zažil? Byli jsme na Vítku v Kámen jsme byli. I kdybyste snad při putování za pokladem nenašli zlato nebo drahé kamení, můžete si být jistí, že si odsud odvezete ty nejcennější prázdninové zážitky. Poslední z koncertů Vyšebrodského kulturního léta přilákal 30. července místní i turisty do prohřáté klášterní zahrady. Jsme tady na dovolené a je to milé zpestření pobytu. A odkud jste přijeli? Zajímá. Jak tady budete dlouho? Od soboty do soboty, takže už se nám to krátí. Na pódiu se představila Ester Kočičková s kapelou Moody Cat Band. Hrajeme převzaté písně, jazzové standardy i třeba rockové písničky, opravdu světový obří hity, který já si dovoluji zpívat jenom proto, že si k ním píšu český texty. Takže z toho dělám trošku, některý jsou seriózní, ale některý jsou vrožně legrační a taky hoši k tomu přistupují, takže i ty harmonie jsou trošku legračnější, aby to bylo každému jasné. A je to i taneční. Pláč nedusím, už nemusím, smím zpívat, řvát. Po třech měsících to bylo jedno z prvních vystoupení kapely i šansoniérky. Do jižních Čech jezdíme často, nicméně teď jsme dlouho nehráli. Jsem vlastně ani s Moody Cat Bandem, ani se Stojákem jsme vlastně tři měsíce vůbec nikde nehráli, takže se trošku rozkoukáváme. Většina publika zná Ester Kočičkovou jako jednu ze stand-up komiček. Také tento žánr se snad opět po koronavirové přestávce dočká hojného počtu diváků v sálech a lidé se přijdou podívat na to, jak je to na Stojáka.
my přijedeme vždycky rádi na každý pozvání, takže, ale nevnucujeme se. Ty stand-upy, inspirovalo vás to třeba to období s tím koronavirem k něčemu na to téma, nebo se chystáte to nějak zpracovat? Je toho dost, že? Je toho dost a každý máme vlastně, jak, já říkám, že nás jako psů, že? Ale já jsem už holta stará garda, ta, která to tady vlastně začínala, tak my máme z toho spíš takový pocit, že už by to stačilo. Ale zase, když jsou lidi plní toho, že jo, takže já třeba jsem to zpracovala tak, že mám nějaký takový hanácký speciální koronavirový přípitek, nebo mám píseň, zase trošku pozměněný text písně Beskyde, Beskyde, kde si tak lidi užijou, trošku si prožijou tu katarzi z toho covidu, ale vyloženě, že by nějak se o tom dalo. To je taková vlastně, ještě je to čerství vlastně, jo, ještě to žijeme. Ono možná potom dodatečně, jestli to někdy přejde, tak se bude s nás toho dělat legrace, teď je to ještě čerství. Vyšebrodské kulturní léto vyvrcholí 21. a 22. srpna svatobartolomějskou poutí. V pátek v předvečer svatobartolomějské pouti jsme pozvali Sipalovo divadlo, takže se půjdeme podívat do kina na komedii, která se jmenuje Na ostro. A v sobotu na pouti budeme slavit 150 let výročí, kdy jsme dostali statut města a oslaví ho s námi Schwarzenbergská granátnická garda. Hlavní program se bude odehrávat v parku na náměstí. Povíme si něco o historii města, pak v klášteře bude takový krátký pietní akt. Můžeme se těšit na trubače například. A z běžného programu jsme pozvali například Babouky nebo rock band, dále jednu jazzovou kapelu. Děti budou moci navštívit divadlo Mazec, kde budou různé pohádky, koncert, samozřejmě malování na obličej a spousta dalšího. Ani vy byste si neměli nechat ujít například slavnostní průvod, který půjde odpoledne z náměstí ke klášteru. Děkuji.